To bylo bez varování. Ej, to bylo pryč. Jo, jsem tam. Prostě sem. Ej, to bude píču schovaj tam. Ty pičo. No way. Ne, to jsem zbyt. Ty pro ryby aspoň to vyšel na... No počkej. Já dal ráno s kámo. No. To bylo ráno dobrý, kámo. To bylo fakt action dobrý. Proto ne? Ej, to bylo úplně super. Počkej, nám sladký si. Last one, No way. Thank God.